Rádio Impuls. Kauza dne. Příjemný podvečer. Platí na našich vysokých školách ono známé rčení, kdo umí, kdo neumí, učí. Jaká je úroveň vysokých škol z pohledu studentů? Jak hodnotí práci ministryně školství Valachové? Proč mnozí odcházejí do zahraničí? Jaký je jejich postoj k prezidentovi Zemanovi? O tom všem v dnešní kauze dne s předsedou studentské komory Rady vysokých škol Michalem Zimou. Příjemný podvečer. Příjemný podvečer vám. Studentská komora požaduje zvýšení důraz, jak jsem si přečetla, na kritické a samostatné myšlení. Takže dneska tady budete myslet kriticky a samostatně a zamyslete se kriticky a samostatně nad tím, co se říká, kdo umí, kdo neumí, učí. Platí to na vašich vysokých školách? Já si myslím, že tohleto rčení úplně neplatí. Ne. Tak jsou tam odborníci určitě, z praxe, určitě, kteří určitě se v praxi jako osvědčili? Tak nejenom z praxe, ale tak je celá řada oborů, kde prostě potřeba to akademické vzdělání, vědecké vzdělání a to samozřejmě ty vysoké školy u nás, tyto pedagogy mají. Mě by zajímala jedna věc, mnoho bývalých politiků učí také. Mohou dodržovat určitou nezávislost myšlenkovou? Tak já jsem přesvědčen, že ano, pakliže chtějí, ale samozřejmě to se nedá říct obecně. To znamená, tohle je záležitost individuální a samozřejmě u politologických oborů, no dalších sociologických oborů si myslím, že třeba pedagog, politik, bývalý politik je pro studenty neocenitelná zkušenost se s ním vlastně pohovořit a aby vedl ten jejich třeba seminář nebo přednášku, ale samozřejmě to myšlení už může být tou sveřinou službou nějakým způsobem ovlivněno. Berete to ano. Tak? Ano, tak musí to vzát, určitě se musí brát částečně s rezervou, protože ta funkce na tom člověku zůstává. Aha. Vy osobně jste jedna z ministryní školství Valachovou, na Twitteru se oba srdečně usmíváte. Co si myslíte pod tím úsměvem o ministryni Valachové? Tak mě osobně se s paní ministryní a vlastně s jejím týmem spolupracuje velmi dobře. Musím říct si, že když tlačíme na nějaké téma, ať už to jsou teď doktorandi, ať už to je přejmenování státního svátku, ať už to je třeba kvalita, tak paní ministryně nás vyslechne, udělá se na nás čas na i relativně dlouhé jednání a po téhle stránce asi osobně nemůžu na nic stěžovat a ta spolupráce ji vnímám velmi pozitivně. Kromě toho, že vás vyslechne, už se i něco prosadilo v praxi? Úplně prosadilo, to znamená, že to máme černé na bílém schválené, tak to za té vlastně mé éry, která není tak dlouhá, je to vlastně od září minulého roku, když jsem předsedou, tak to se ještě nepovedlo, ale nicméně ty konkrétní kroky tam jsou, když jsme tlačili stipendia doktorandům, zdravotní pojištění a tak dále, tak jak asi všichni můžeme potom vidět, ty konkrétní kroky byly představeny s tím, že s nějakou vizí budoucnosti se budou prosazovat. Proč jste tlačili přejmenování 17. listopadu? Tak ten státní svátek, u nás známý jako Den boje za svobodu a demokracii, má původy vůbec, proč byl 17. listopad. Je to odkaz roku 39, listopadové události roku 39, smrt Jana Opletala, Václava Sedláčka. A na základě vlastně tohoto, kdy potom nacisté popravili 9 studentských vůdců, zavřeli české vysoké školy, tak v Londýně záhy poté Národních unijních studentů vyhlásil 17. listopad jako Mezinárodní den studentstva a Mezinárodní den studentstva je známý po celém světě a je to jediný významný den, který má skutečně kořeny v Čechách. Takže z tohoto důvodu my jsme chtěli ne úplně přejmenovat, my ten vlastně návrh, který je teď ve sněmovně, počítá s tím, že ten svátek by se měl jmenovat Den boje za svobodu a demokracii a Mezinárodní den studentstva. Aha. Máte pocit teda, že vám politici, ti současní polistopadoví, ukradli ten svátek? Dá se to tak říct? No, dalo by se to tak, jako když si vzpomeneme, že dříve to bylo Den boje studentů za svobodu a demokracii a slovo student úplně zmizelo a vlastně se u nás listopad prostě je studentský svátek, tak v tomhle ohledu bych s vámi mohl souhlasit. Věříte, že se to prosadí? Zatím teda to neprošlo? No, neprošlo to několikrát. Nyní předpokládáme, že je tam větší vůle a my už jsme třeba minulé úterý svou okolností. No, jednak, ale minulé úterý svou okolností my jsme měli odborný seminář na toto téma, kde vystoupili akademici, historici a zástupci studentů, jak středoškolští, tak vysokoškolští, kde bylo řečeno, že to je iniciativa celého studenta a bylo to studentstvo
a bylo to ve sněmovně, kam mohli dorazit i poslanci, právě proto, aby si vyslechli ty naše důvody. A aby dorazili? Dorazili tři, aby řekl pravdu. Tři. Takže tři z 200 a byli pozváni všichni. No, ti to ale nepřehlasují. Nedávno tady seděl Václav Klaus mladší, který by chtěl být ministrem školství s odůvodněním, cituji, horší než ministrině Valachová bych nebyl. Souhlasíte? Tak já pana Václava Klause mladšího neznám, tudíž v tomhle ohledu si nedovolím tohleto komentovat. Nicméně platí to, co jsem řekl. Jako já, když... Nemyslíte si, že je nejhorší ministrině? Rozhodně není nejhorší ministrině nebo za éry polistopadové. Jako to rozhodně ne, spíš naopak. Ministři školství se střídají jak na běžícím páse. Je to dobré, tolik změn? To není rozhodně dobré, protože vemte si, jako jak dlouho se projednávala novela vysokoškolského zákona. To celá léta to trvalo a kolik ministrů školství se na tom prostřídalo. To rozhodně tomuhle prostředí nijak nepřidává. Je to velké mínus a i nevýhoda pro ty reprezentativní orgány, které jednají s těmito institucemi a ministry. A prostě pak to vypadá tak, jak to vypadá, že ta novela je na poslední chvíli prosazená vlastně a je v účinnosti od září. Co ministr, to nějaká mini reforma ve financování, v koncepci a tak dále. Kterou změnu považujete za nejhorší v poslední době? V poslední době tak změnu, já velmi se teď brojí třeba proti, nebo je vlastně návrh zákona 130, který řeší uznatelné náklady, týká se to prostě pro vysoké školy, například při dotacích z evropských fondů a tak dále, tak tohle je záležitost, která je tak teď tak špatně napsaná, že by to znamenalo katastrofu a právě proto se tlačí pozměňovací návrhy, které by to měly nějakým způsobem zlepšit, jo. Takže no. Tohle je teda aktuálně to, co běje na poplach a je to nejbližší. No. Zdá se, že většina studentů má negativní názor na prezidenta Miloše Zemana. Je to zdání nebo pravda? To, co mohu říct, jak mohu říct, já proto samozřejmě nemůžu mluvit za všechny studenty, protože takové povědomí o tom nemám, ale s těmi, s kterými jsem se já setkal, tedy s vysokoškolskými studenty, tak tohle to je prakticky 100%. Negativní názor. Ano, ano. Mm-hmm. Prezident Zeman odmítl jmenovat tři vysokoškolské profesory, nezve profesory na oslavy české státnosti. Jaký je váš postoj? Já si myslím, že tohle je špatně a je to naprosto zbytečné. Jako ten institut, kdy prezident jmenuje profesory, je samozřejmě určitým způsobem rituální. Je to něco... Myslím si... Pardon, on to teď přehodil na ministra. Ano, ano, ano. A to je třeba věc, která si myslím, že nemusela být, protože byli jsme jedna z mála zemí, kdy to prezident posvěcuje, mělo to nějakou svoji hloubku, teď se z toho vlastně stane správní záležitost a myslím si, že ty intervence a to, co tady tomu předcházelo, je prostě jako nešťastné a i pro smích. Prezident Zeman jezdí na besedy s vysokoškoláky, teď to určitě bude před dalšími volbami to zintenzivní. Jaký bude postoj studentské komory? Tak my se ho rádi vyslechneme a rádi s ním budeme debatovat, respektive debatovat diskutovat. Debatovat budete a myslíte si svoje volit, vy osobně byste ho volil znovu? Já nevím, jaký věcí budou kandidáti, ale neřeknu takhle, nevolil jsem ho předtím, takže předpokládám, že v tomhle tom názoru zůstanu konzistentní. Nebude vlastně tahle obec vysokoškoláku a tak kandidovat vlastně svého kandidáta z řad, já nevím, vysokoškolských profesorů nebo podobně? Není zájem? Tak Marek Hilšer chce vlastně se ucházet o prezidentský post, což je pedagog z první lékařské fakulty, ale nedá se říct určitě, že by třeba to znamenalo, že to je i studentský kandidát, to jako rozhodně ne, jako takovéhle informace a vůbec aktivity zatím nevyvíjíme a my jako studentská komora do vysokých škol jsme jako striktně apolitičtí a to, co jsem zde teď řekl, byl můj soukromý názor. Ano, posloucháte Kauzu dnes s předsedou studentské rady vysokých škol Michalem Zimou. Má přístup ke vzdělání každý, kdo na to intelektem má k vysokoškolskému vzdělání? V dnešní době si myslím, že to tak je, protože skutečně ten systém, jak je nastavený, tak když člověk, no, když student se mu podaří splnit nebo být úspěšný přijímací zkoušek, tak tu možnost vystudovat bude mít. Samozřejmě jsou tady nějaké socioekonomické bariéry, ale v porovnání třeba se zahraničím jsme na tom ještě dobře, co se týká přístupu ke studiu. Mělo by být studium na veřejných vysokých školách bezplatné?
Určitě. Už leta vlastně oddaluje takové vysokoškolské studium, tak zakládání vlastních rodin, když se musíte o sebe starat, že svým způsobem děláte brigády různě, zadlužujete se? Tohle je zajímavá otázka. Jestli to oddaluje vlastně zřízení rodin, tak když se podíváme do minulosti, tak vlastně mladí lidé nad 20 let už obvykle zakládali rodiny. No to mi povídejte, já byla 23 a už mi říkali, že jsem stará panna. A dnes, když to vlastně přichází po 25. roce života, tak je to aspoň v té naší skupině vysokoškoláků relativně brzy. To znamená, to jestli to je způsobeno studiem, to se můžeme jenom domnívat, ale je pravda, že ty rodiny se zakládají později a myslím si, že to, co se týče vlastně české budoucnosti, není úplně dobré, protože vlastně, když zvítězí ta kariéra, když zvítězí potom tady ten vlastní prospěch a oddaluje se založení rodiny, tak potom ne vždy se může založit později. U vás zvítězí co, kariéra nebo rodina po skončení? Tak já rozhodně bych neřekl, že jsem kariérista, to znamená, já chci mít rodinu, teď je mi 25, takže si říkám, že ještě relativně čas mám, ale předpokládám, že do 5 let určitě. Mm-hmm. Co pokládáte teď momentálně za největší problém ve vysokoškolské oblasti, protože už musíme pomalu končit? No tak teď to budou určitě akreditace a vůbec akreditační proces, protože novela vysokoškolského zákona přináší úplně změnu akreditací studijních programů, je zřízen Národní akreditační úřad, který vlastně by měl velmi brzy schválit metodiku hodnocení studijních programů a posléze potom začít schvalovat jednotlivé nebo respektive projednávat jednotlivé žádosti o akreditaci. A prostě ve chvíli, kdy ten akreditační úřad nemá finance, jakožto správní orgán, nemá finance ani na vytvoření nějakého elektronického systému a všechno se musí řešit po formuláři z Excelu a podepisovat a posílat poštou, tak prostě to samozřejmě není práce, která byla velmi efektivní. Propojuje se dostatečně vlastně otvírání nových studijních oborů s potřebou praxe? Víte, mám na mysli to, že je třeba hodně, já nevím, politologů a nemáme IT odborníky. Tohle byste si rozuměla s panem ministrem financí, protože ten to neustále takhle kritizuje, že není vlastně, že si myslí, že není to propojení s praxí, kdy je ta poptávka. Já si myslím, že tak třeba novela přináší i takzvané akademické a profesní bakalářské obory. To znamená, že v rámci toho třeba profesního bakalářského oboru je půl roku povinná praxe. To znamená, že tady to propojení je jasné. A na druhou stranu a IT, no tak podívejme se, máme nějaké nezaměstnané ITáky, já si myslím, že těch bude jako malé procento, to znamená tady... No právě, tady že těch to, je, že tam no, je toho no. Málo a že třeba, a, nevím, egyptologů je hodně, jo, že... Egyptologů znamená, není tak hodně, ale zase egyptologie česká je vynikající. Já to říkám jako příklad. No. Dobře, takže vy si to nemyslíte. Jaká je úroveň vlastně soukromých vysokých škol? Vy jste to tam v tom svém elaborátu, který máte jako studentská komora, to poměrně hodně jako kritizujete. Na druhé straně se nebráníte pronikání soukromého kapitálu i do veřejných škol? Jaká je v tom tady logika? Ta kritika, to je řekněme už staršího data, ale... To se změnilo. To bylo v rámci ještě vlastně zasedání před námi. Tak soukromé vysoké školy, já si myslím, že jakou určitě... Jakou mají úroveň? To se nedá takhle říct. Samozřejmě já znám vysoké školy soukromé, které jsou excelentní a na druhou stranu prostě znám ty, které jako na tom jsou velmi špatně, ale nedá se to zobecňovat. To je to prostě instituce od instituce a třeba nějaké specializované obory jsou prostě mnohem lepší na soukromé vysoké škole než na státní. Poslední otázka, s kterým politikem se máte nejblíže sejít? Teďko, já mi řekl pravdu, nemám nic naplánováno. Minulý týden jsem sešel s panem ministrem financí a předminulý s paní ministriní, ale teďkon jsme zatím bez schůzky, ale předpokládám, že to bude paní ministrině, co se týče situace doktorandů někdy v únoru. Do politiky po skončení? Ne. Dobře, to byla dnešní kauza dnes s předsedou studentské komory Rady vysokých škol Michalem Zimou. Já vám děkuji, že jste přišel. Otevřeně jste mluvil. Díky moc. Taky děkuji.